Přeji všem krásný den. Dovolte mi, abych vás přivítal u nového videa, ve kterém vám představím projekt Liberta Gia. Ještě než začnu o samotném projektu mluvit a ukážu vám, co vlastně vše projekt nabízí, tak co mě k projektu přivedlo. Mně píšou denně desítky lidí a ptají se mě, jestli neznám nějaký projekt, ve kterém není potřeba investovat, ve kterém není potřeba registrovat lidi. A věřte mi, že takových projektů je opravdu jako šafránů. Jedná se spíše o projekty, které opravdu sbírají jenom informace, ale jednou za čas se objeví projekt, který to opravdu myslí s lidmi vážně, který jim dá vydělat a mezi ně třeba patří i projekt Liberta Gia. Samotný projekt je spuštěný zhruba 3 měsíce a jsou na něho velmi dobré recenze. Například v testu spolehlivosti mají 54%, což je na firmu, která funguje teprve 106 dní, velmi slušné. Pokud se podíváme na stránky projektu, tak vidíte, že jsou profesionálně zvládnuté, jsou na velmi solidní úrovni a my si teda povíme, co vše nám tento projekt nabízí a hlavně teda, kolik se zde dá vydělat penízků. Mně můj sponzor zaslal skripta, ve kterých jsou takové ty základní informace, takže velký dík za ně a pojďme si teda společnost Liberta Gia představit blíže a co teda vlastně ta společnost má za cíle a za co nás bude platit. Takže jak jsem říkal již na začátku, tak můžete ze společností začít spolupracovat bez počáteční investice a není zde ani potřeba, pokud nechcete pod sebe registrovat další lidi, čili nemusíte doporučovat. V tomto případě si zde můžete vydělat 50 až 200 dolarů měsíčně, což si myslím, že je velice solidní částka. Čemu se společnost Liberta Gia věnuje a jaké nabízí produkty, tak to máte napsané zde a stránku dále. Mě tady třeba zaujal ten live inbox, co to je, si povíme za chvilku, ale jak vidíte, tak společnost toho připravuje opravdu hodně, včetně i různých losů, loterií. Spoustu jejich produktů poběží na mobilech, na tabletech, na počítačích, což je ten teďka nejzajímavější trend, čili různé aplikace. A bude zde teda 8 možností výdělku. Ten základní startovní výdělek spočívá v tom, že pokud se vy zaregistrujete, tak budete bronzový člen zdarma a budete mít možnost hodnotit webové stránky. Jako bronzový člen se vám vždy zobrazí denně 3 stránky, které když zhlédnete, tak se vám za to napíše finanční odměna. Dále máte jako bronzový člen možnost zdarma používat sociální síť Liveinbox, získáte provize z přímého prodeje, získáte svůj back office a pokud budete tento projekt doporučovat dále, čili můžete, nemusíte, tak máte 15% z bonusu týmu a lídrů a máte 1% z výdělku těch lidí pod váma až do 6. linie a 2% splacení členství až do 6. linie. Takže pokud budete registrovat, tak máte opravdu další zajímavý výdělek, ale nemusíte. Záleží to opravdu jen na vás. Pokud budete doporučovat, tak tady máte takový jednoduchý příklad. Pokud vy třeba do té 6. linie budete mít pod sebou 1000 lidí, což není v současné době vůbec nic nemožného, protože třeba můžete mít v první linii jenom 10 lidí, ale těch 10 lidí zaregistruje taky 10 nebo 20, těch 20 zaregistrují další lidi a můžete mít pod sebou najednou 5000 lidí a ani o tom nevíte. A oni vás třeba přitom vůbec neznají, takže není to nic nemožného. Projekt můžete propagovat po celém světě. Takže tady jenom příklad pro 3000 lidí můžete vydělat 700 dolarů měsíčně. Těch 1000 lidí samozřejmě nebudete mít hned, může to být za měsíc, za půl roku, ale tohle je jenom jeden z možných příjmů. Dále jako člen zdarma získáváte 3 gigový prostor na uložení svých dat, čili pro vaše nějaké filmy, obrázky, videa, osobní soubory, takže velmi zajímavé. Pokud vy si pak vyděláváte penízky, tak máte samozřejmě možnost udělat upgrade na vyšší ty balíčky. V tom vyšším balíčku vám chodí denně více těch webových stránek na zhlédnutí, čili máte opět větší výdělek a získáváte zde již na uložení dat velikost 500 GB až 1
Tetra, čili úplně super. Jak na to budu mít, tak určitě si udělám ten upgrade, protože já mám zasekaný počítač, filmy a vším možným a vždycky to jenom promazávám, takhle si ty data, filmy můžu ukládat úplně bokem z počítače a budu ho mít pěkně prázdný a v pohodě na práci, nebude se mě sekat. Dále zde máte samozřejmě 20 až 30% z bonusu, 2% zárobek, až výdělek až do 6. linie a máte zde samozřejmě už i vyšší procenta z členství. Takže takhle to pokračuje dále. Tady máte pak ty jednotlivé balíčky, ale tady pro nás je zajímavé to, že vy, když budete i ten bronzový člen zdarma, budete mít pouze ten bronzový balíček. A pokud se pod váma někdo do té 6. linie, třeba z těch 1000 lidí, které budete mít pod sebou, udělá upgrade a zakoupí si třeba ten balíček Silver nebo Gold, tak vy okamžitě získáváte provizi, a to ze Silver balíčku $30 a z Gold balíčku $50. A přitom nemusíte mít vůbec ten balíček placený, můžete být úplně zdarma. Takže super, mě to teda hned zaujalo. Tak, další záležitost, vyplácení penízků, tak společnost Liberty Gia má svou platební kartu, která je vám zaslána, jakmile máte výdělek, takže skvělá záležitost. Tak, pojďme si ještě představit tu společnost a kdo za tou společností teda stojí. Tak zde máte prezidenta společnosti Rio Salvador a sídlo společnosti je v Portugalsku v Lisabonu. A pro zajímavost je to hnedka vedle kanceláří Microsoftu a bytu Cristiana Ronalda. Jinak ke společnosti. Společnost má na YouTubeku několik videí, ve kterých se představuje, ukazuje vám teda, z čeho se dá všeho díky společnosti Liberty Gia dosáhnout a také, co vám vlastně vše společnost nabízí. Takže určitě doporučuji se na YouTube podívat, podívejte se na ty videjka, je to velmi zajímavé a budete vědět, co teda společnost nabízí za produkty a že opravdu to má hlavu a patu a že se zde dá se společností velmi zajímavě do budoucnosti vydělávat. Takže se máme rozhodně na co těšit a jinak jsou zde i k dispozici webináře v angličtině, v ruštině, v polštině. Očekávám, že v blízké době bude i v češtině, takže určitě doporučuji zhlédnout nějaký ten webinář. Jinak máme samozřejmě i skupinu i na Facebooku, kde najdete ty základní informace, takže určitě doporučuji, pokud se zaregistrujete, tak požádat o přijetí do skupiny a budete mít kvalitní info a zaručeně pravdivé a čerstvé informace. Můžete se zde radit a ptát. Tak, daleka pojďme k samotné registraci. Tady v těch skriptách je registrace psána obrázka, já vám ji ale vysvětlím přímo na videu, čili jenom co si k tomu řekneme takové důležité info. Čili když se zaregistrujete, tak je potřeba tam pak do 2 dnů vložit buď ofocený pás, řidičák, občanku, jakýkoliv doklad a pak nějakou fakturu, která nesmí být starší 3 měsíců, aby se ověřila vaše adresa, protože jak vám budou zasílat kartu, jak budete mít výdělek, tak vše je dané ze zákona a kdyby jim tam přišla nějaká kontrola, tak musí vždycky prokázat, komu byla ta výplata zaslána, takže je to z těchto důvodů. Čili pokud vy tam třeba pošlete nějaký řidičák, tak ten opravdu nemá kdo jak zneužít, čili já s tím třeba problémy nemám a přímo jsem tam vložil občanku. Tak, jak to pak provede se, tak to si ukážeme později. Já vám teďka teda ukážu tu registraci. Takže k samotné registraci samozřejmě potřebujete registrační link, takže pokud vám ho sponzor nezaslal, tak máte ten link pod tímhletím videem v textové části na YouTube. Pokud na ten link kliknete, tak se vám zobrazí tahle ta stránka, ve které vidíte hnedka, kde je váš sponzor, čili zde si uvěříte, jestli se opravdu registrujete pod toho člověka, který vám tuto nabídku zaslal. A pokud všechno sedí je OK, tak kliknete na Confirm a můžete provést samotnou registraci. Samotná registrace je velmi jednoduchá, čili zde napíšete své jméno, příjmení,
Opět doporučuji bez háčku a bez čárek. Dále zde napíšete číslo toho nějakého dokladu, čili pokud máte řidičák, tak tam napíšete číslo řidičáku, pokud tam chcete vložit občanku, napíšete tam číslo občanky. Dále si zde vyberete svou přezdívku, kterou chcete používat a která se vám bude zobrazovat tady za tím vaším linkem a ten link poté bude vlastně ten váš registrační. Dále vypíšete svůj e-mail, doporučuji se ho bokem skopírovat a poté ho sem vložit, protože sem nejde napsat zavináč, takže to udělejte tímto způsobem, čili zde a zde pro kontrolu a dále sem vypište heslo, do kterým se budete hlásit. Opět doporučuji velké malé písmeno, nějaká číslice. Poté opíšete kontrolní kód a kliknete na Submit, čili potvrdit. Tak ještě předtím si to vše zkontrolujte, potvrdíme. Tak vidíte, že registrace proběhla bez problému, jste zaregistrovaní, nyní se můžete již přihlásit přímo do kanceláře. Velmi jednoduše, kliknete na můj účet a naskočí vám přihlašovací stránka, kde zde napíšete svůj e-mail a zde své heslo. Já se teda přihlásím rovnou k sobě do kanceláře, abych vám tam vše přesně ukázal. Takže kliknete na login, najdou vám vlastně ty údaje z vaší back office. Zde vidíte zde ten svůj registrační link, který můžete posílat zájemcům. A doplníte si základní údaje. Doporučuji to udělat hned, velmi jednoduše, tady kliknete na data, zde teda vypíšete adresu, město, republiku, Českou nebo Slovenskou, nebo odkud se přihlašujete, svůj telefonní číslo. Zde se vkládají doklady, čili zde vkládáte třeba ten řidičák, občanku, pas přední stranu, zadní stranu a zde se vkládá nějaká faktura, nesmí být starší 3 měsíců, já jsem zde třeba vkládal fakturu od telefonu mobilního operátora, poté potvrdíte Save. Jakmile se vám doklady nahrají, tak tady se vám nahoře objeví, že je vše v pořádku, já už je mám schválené, takže v tento moment já můžu bez problému již vydělávat. Vydělává se velmi jednoduše, pokud kliknete zde na Tasks a zde vidíte, že jako bronzový člen, čili zdarma, si můžu tady zhlédnout denně 3 webové stránky. Za každé zhlédnutí té webové stránky máte 0,76 $, čili celkově za ten jeden den můžete vydělat $2,28. To si myslím, že je velmi solidní cena. Pokud to vynásobíte třeba 30 dny v měsíci, tak bez jakékoliv investice, bez potřeby mít pod sebou lidi, můžete denně vydělat $68. Pokud pod sebou ty lidi budete mít, tak samozřejmě ta částka bude vyšší. Pokud budete mít zakoupený balíček, placený, tak vidíte, že za Silver máte již můžete denně zhlédnout 6 těch stránek, za Gold 12 stránek, čili opět vyšší výdělek. Tak, ale protože já mám dneska odklikáno, začal jsem s tím opravdu teprve dnes, takže mám ten výdělek první, tak vám to nemůžu ukázat, jak se to kliká, proto tady využiju té stránky. Jednoduchý postup, kliknete na Task, poté se vám zobrazí stránka, kde máte ty webovky, kliknete na modrý link, najde vám další stránka s časomírou, pod tou časomírou kliknete na Click Start, pojede vám 90 sekund. Po dobu těch 90 sekund nesmíte na nic šahat, klikat, přesouvat se, počkáte, až se vám ta časomíra vynuluje, poté vám to tady ukáže, že je to OK, můžete si spustit další stránky. Čili tu minutu a půl krát 3, to znamená 4,5 minuty vašeho času denně a máte výdělek 2,28, což si myslím, že je velmi solidní. Výdělek můžete mít samozřejmě také mnohem větší, pokud budete ten projekt doporučovat, ale i pokud ho nebudete doporučovat, tak tady má síť Můj Network. Zde vidíte, jestli můžete přepínat vlevo vpravo, čili já jsem tady měl všude vpravo, takže si přepnu nalevo, což znamená, že nyní lidi mě budou přepadat vlevo. Jak vidíte, já tady už mám lidi pod sebou, a přitom jsem nikoho nezaregistroval. Je to možné, je to jednoduchý, protože můj sponzor registruje a ti lidi vám automaticky přepadají, takže vlastně takhle můžete získat pod sebe lidi, je potřeba si dodržovat ty dvě strany, tu rovnováhu. A budete mít z nich také penízky, které si pak můžete zasílat na kartu, nebo můžete použít třeba k upgradeu na větší balíček a tím získat větší zisk. Takže doufám, že se vám tento projekt líbí, že vás zaujal. Připomínám, že máme skupinu na Facebooku a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Nashledanou a přeji pěkné výdělky.